Je po 9. hodině, jste na frekvenci 1, je středa, to znamená, že je tu taky středeční Music Studio Live a náš dnešní velmi milý host, a to je Leny. Ahoj. Ahoj. Ahoj, krásné ráno. Na úvod takový rozehřívací testík. První akord, který si uměla. Já myslím, že G, to je takový základ. Jo, a bylo to takový to poctivý G, anebo to bylo takový to cikánský, jak jsme hráli všichni jenom tím jedním prstem? Já myslím, že to poctivý, protože máma, jelikož je kytaristka, tak ta by mě asi nějaký ledajaký G nenechala zahrát, takže asi poctivý. Dobře, a první písnička, kterou si uměla, bylo to na kytaru? Bylo to, si myslím, na piano a byla by to nějaká úplně, tak ve 4 letech, no, tak to mohlo být tak nějaký takový úplně dětský z mateřské školky nějaký. Ovčáci. Tak, nějaký něco podobného. Rozhodně něco, co já neumím ještě dnes. Ideální snídaně? V posteli. A nebo na terase, pozor, když je slunný počasí, tak možná to je ještě lepší, bych řekl. No a ideální song na start pro dnešní den? Od tebe? Ode mě. No, co nám zahraješ? Tak to určitě Hello. Tak pojďme na něj. Tak, náš dnešní host, středeční Music Studio Live a taky zpěvačka Leny, písnička na úvod. Zmiňovali jsme tady ten první akord, to jestli tě máma nechala hrát nepoctivě na tu kytaru, ale mě by spíš zajímalo, jestli před tebou schovávala takový ty dražší nástroje, když jsi byla malá. Nechala tě? Určitě, to si myslím, že bylo třeba jako před každým dítětem, ale já do dneška mám na talíři paradoxně úplně jinou věc, a to, že jsem jí smazala. Prostě nevím, jak se mi to povedlo, jo. Byly mi třeba 1-2 a smazala jsem jí nějaký úplně první nějakou VHS-ku s cvičením Jane Fonda. Jo. Počkej, ale to byl strašný hit tenkrát. Tak a ona právě do dneška mi tvrdí, že to nemůže sehnat. Já už jsem jí k Vánocům třeba na 3x dala opravdu všechny DVD kolekce, co existujou, a pořád tvrdí, že tam to prostě jsem jí smazala a nemůže mi to zapomenout. Takže... Co jsi nahrávala? Pohádky nějaký? Já vůbec netuším. No. Něco úplně nešťastně na tom ovladači ta dětská ručička jako smázla. No. Ten červený knoflík asi. Asi tak. Nemá být červený. To láká, že jo? Leny, písničky, které o tebe známe, jsou hlavně anglické. Nechystáš se přijít zase s nějakou českou novinkou? Třeba duet s maminkou Kukačky, ten je hit, že jo? To je hit obrovský. Děkujem, to mám radost. Já mám radost strašně, že když už do něčeho takového se pustím, že to ty lidi osloví a že opravdu to ten smysl má. Já zatím tu angličtinu v ní chystám, teda další album, který vyjde po létě, a další nějaký songy, nějakou tvorbu, a češtinu zatím nechystám, ale nikdy nevím, co mi přijde do cesty. A na Kukačky se zdívala? Dívala, ale nedokoukala jsem je normálně, takže nechci vůbec nic, mi neříkejte, musím dokoukat. Těšíš se na pokračování, začalo se točit? Určitě, my jsme už mluvili právě s panem režisérem, s producentama toho seriálu, že plánujou pokračování, takže já se těším. Budeš plánovat pokračování songu úvodního? Nebo... Uvidíme, dobře, jak budeme osloveny nebo neosloveny. No, jak jste se vlastně k té písničce dostali? Vyloženě vás cíleně oslovili? Byli jste jediná dvojice? Netuším, jestli jsme byli jediná dvojice, ale myslím si, že tam se nabízelo to, že jsme obě zpěvačky, jsme matka a dcera, a že vlastně to téma toho seriálu je přesně takový. Takže tam opravdu se to nabízelo a netuším, jestli byl jako zmíněný někdo jiný nebo někdo jiný ve hře, ale my jsme moc dlouho paradoxně neváhali, protože ačkoliv teda autorsky ten song není můj, s čímž mám většinou problém, tak tady opravdu mi to přišlo tak hezký, něco tak jako emotivního, že jsme se moc dlouho jako nerozhodovali. Tak pojďme si zase něco zahrát. Teď je čas na novinku, ty máš novinku a doufám, že nám ji zahraješ. Moc ráda, song se jmenuje Live, Laugh, Cry. Tak, středeční Music Studio Live a Leny společně s námi, když si tady zmiňovala, jak se ta novinka jmenuje, trošku mi to připomíná Jíst, milovat, meditovat. Co, jako není tam nějaká spojitost? Mě to taky připomnělo. Ne, ono totiž ten slogan byl původně, když jsme to složili, my jsme to skládali v Berlíně a vlastně jsme měli na to 2 dny. A já jsem přijela do Berlína, složili jsme vlastně tu melodii, měli jsme ty základní, měla jsem slova kompletně do slog a vlastně
byla úplně jiný slogan byl v refrénu a já jsem si furt říkala, protože tam bylo původně waste my time, jo, I don't want to waste my time, a já jsem si furt říkala, tyjo, to je takový prostě něco jiného by se mi tam líbilo, a pak jsem šla na hotel se vyspat a ještě předtím jsem asi 2 hodiny nad tím dumala a najednou mi to prostě sklaplo bez jakýkoliv souvislosti s tím filmem teda, jo, to nebylo, že jsem sledovala film a přišla jsem na to. A prostě nějakým způsobem ta souvislost mi přišla strašně pěkná, prostě žít, smát se, ale i nestydit se za to, že si občas pobrečíme, že to bude takový heslo pro ten song. Sleduješ romantické filmy? Jo, sleduju ráda. Je to pro mě takový, ty romantický zrovna jsou takovej odpočinek, ale spíš teda se přikláním k těm, co jsou romantický a vtipný, než takový ty jako vyloženě takový ty ubrečený. Takže spíš se ráda i zasměju. Pojďme ale zpátky ještě k té novince. Teď tě teda zkusíme lehce citovat, jo? Je to taková hymna pro všechny lidi, kteří chtějí každý den prožívat tak, jako by byl jejich poslední, a pokračuju. Jako muzikant, který často naráží na překážky, ať už se jedná o kreativní blok, nepříjemné kritiky nebo fyzickou a psychickou vyčerpanost. Stalo se ti to někdy, že jsi sáhla na dno a už jako přemýšlela, že s tím praštíš? Nemyslím si, že jsem úplně přemýšlela, jestli s tím praštím, ale člověk si myslím narazí na takovou hranici, kde přemýšlí, jestli třeba se pokoušet dosahovat ještě třeba o vyšší metu, o level dál, o tu cizinu a podobně, jestli teda já jsem opravdu ta, co bude mít to štěstí, že což se stalo třeba před Itálií, když vlastně nás oslovili, že by tam chtěli umístit song Hello, což se nakonec podařilo, tak tam se vyloženě setkalo ta připravenost, prostě nějaká asi ty kvality toho songu a ještě ale to štěstí. A to je vždycky takový ten element, který prostě nikdo z nás neovlivní. A když to pořád nepřichází, tak je to hrozně takový demotivační, ale musím říct, že nejlepší je prostě být připravený a doufat v to nejlepší a nenechat se těma svýma myšlenkama nějak odradit. Když takhle skládáš písničku, říkáš si, tak tadle by se mohla líbit i v zahraničí? Myslím si, že úplně takhle nad tím nepřemýšlím. Já se snažím, aby opravdu ty písničky byly napsané co nejlíp, jak můžou být. Není to vůbec tak, že bych třeba měla nějaký song, nebo složila nějaký song a řekla si, tak tohle je jenom pro Čechy. Jo, to vůbec jako neexistuje. To si myslím, že opravdu to publikum je prostě fantastický všude, co jsem měla možnost jako vystupovat. Jasně, lidi jsou jiný, třeba jinak reagujou, jsou temperamentnější nebo studenější, ale zkrátka jsou to lidi, kteří nějakým způsobem nasávají ty emoce z té muziky a to je to důležitý, prostě neselektovat, jo, Čech, Němec, prostě Japonec, ale opravdu jako udělat co nejlepší song a doufat, že se nějak to prosadí mezi těma lidma. To se ti to říká, když zpíváš anglicky, ale pro nás, kteří zpíváme česky, je to těžký pro Japonce. Tak. Zkus zaujmout Japonce českým textem. Ano, přesně, a třeba se to může podařit nějakým způsobem, ale to je právě ta výhoda, no, když hodně lidí říká, proč nespívám v češtině a podobně, tak právě proto, že ta angličtina je tímhle přenosná a pro mě je to lepší, protože prostě spojím dvě svý vášně a to je muzika, cestování a pak je to za mě úplně ideální. Náš dnešní host na Frekvenci 1, Leny. Frekvence 1 s vámi, taky náš dnešní host v rámci středečního Music Studio Live, a to je zpěvačka Leny. Ty jsi studovala hudbu v zahraničí. V čem to je jiný, když to porovnáš s Českem? Je tady vůbec nějaká obdobná škola? Já to bohužel nemůžu tolik porovnat s Českem, nebo si netroufám, protože na tu žádnou hudební jako školu na to s vyšším vzděláním jsem nechodila. Nicméně jsem měla možnost chodit 10 let na Zušku, prostě základní uměleckou školu, vlastně při základce. A tam teda se přiznám, že jednak jsem měla štěstí na paní učitelku, to zase je ten plus, ale bylo tam prostě spousta mínusů ve formě toho, že tam nebylo obvyklý, že člověk hraje a zpívá k tomu, že se trošku na mě, trošku jsem byla takový E.T., když jsem přišla, chtěla jsem hrát Eltona Johna. Elton John byl taková jako nižší forma umění pro ně, jo, protože tam se prostě hrál Bach, Beethoven a Mozart a Handel a podobný jako lidi, takže
Já samozřejmě k těm etídám zpětně se teď třeba vracím, abych si cvičila prsty na piano a podobně, ale na mě to bylo strašně někdy traumaticky pojatý, jo? Že opravdu jste v místnosti, kde je naprostý ticho, všichni na vás zírají jako na nějakého nepřítele a vy tam vlastně musíte předvíst nějaký výkon, ještě vlastně všechno musíte umět z paměti, takže se prostě nervozita za mě je v pořádku, to prostě k tomu životu a k vystupování patří, ale tam se to trošku přichýlilo do takového, do takový traumatický jako zkušenosti a to si myslím, že pro ty malé děti třeba ta muzika jde učit daleko zábavnějc a to v té cizině jsem poznala. Ty už jsi zmiňovala kukačky, které pro vás napsal někdo jiný a teď se zeptáme naopak. Píšeš ty muziku občas pro někoho jiného? To je strašně zajímavá otázka, protože já jsem zrovna včera nad tím přemýšlela a říkala jsem si, že bych i chtěla klidně víc psát, protože já teď mám takový období, kdy jezdím hodně do Německa psát a píšu i online s lidma. To jsou různý třeba z Finska, z Anglie a podobně. A je to strašně fajn takový zážitek pro mě a vždycky tak, jak dřív jsem třeba měla pocit, že když píšu, tak nutně to musí být něco jako pro mě, tak jsem zjistila, že i když ten nápad jde ze mě a je emočně, prostě má můj otisk, tak to nemusím nutně zpívat já. Takže už jsem se týhle myšlenky jako trošku jsem popustila a paradox je tím, že jsem trošku se jako myšlenkově z tohohle kruhu začarovaný osvobodila, tak tím spíš mám z toho strašnou radost a prostě když se zadaří nějaká písnička, která je pro mě, tak tím líp a když ne, tak už teď mám spoustu nápadů, který vlastně by mohli mít ostatní. Mm-hmm. No kdybys měl nějaký přepad, který už nechceš, tak jak si ho vzal? Ano. My jsme tady minulý týden probírali s Olgou Lounovou její ohromnou zálibu v automobilismu a teď jsme si někde, myslím, že to bylo u tebe, že jsem někde zaregistroval, že byla na nějaký škole smyku. Byla jsem, ano, byla jsem pozvaná na školu smyku. Jak ti to šlo? Tak, to musí posoudit asi ten pán, co nás tam učil, protože jsem tam byla i s dalšíma účastníkama zájezdu a myslím si, že jsem jako nepatřila asi k těm nějakým excelujícím, ale bavilo mě to, bylo to strašně fajn zkušenost, odnesla jsem si myslím spoustu jako i vědomostí, protože ten pán, co to tam vedl, tak to vyprávěl velmi jako nebo podával velmi jako záživně, takže fakt jsme si myslím, že jsme si to všichni užili a nevím teda, takhle, dospěla jsem k závěru, že stejně, když se to auto někde smejkne na ledu nebo tak, tak vlastně všechno to spadne na ty instinkty, jo, stejně jakákoliv škola a podobně vás asi úplně nepřipraví na tu danou situaci, ale užila jsem si to, jsem ráda za tu zkušenost a mě třeba strašně baví řídit, nejsem úplně nějaký závodník, teda asi jako Olga, ale jako malá jsem se koukala s tátou na Formule 1 a podobně, takže ty zvuky motorů jako a ty výpary a tohle, tak mě to jako imponuje, takže já určitě jsem takhle i vychovaná. Máš něco kromě muziky, třeba jako Olga má ta auta, co tě naplňuje jinde, něco, čemu věnuješ hodně času? No, spoustu věcí. Já miluju filmy, tam nacházím hodně inspirace, miluju prostě určitý, teďka v poslední době, jak jsme si povídali, že jo, tak se vyrojilo spousta nových seriálů, který prostě třeba vizuálně jsou naprosto fantasticky udělaný a hrozně mě to jako inspiruje, nabíjí nějakýma nápadama. Mám ráda výtvarné umění, ráda chodím na výstavy, ráda čtu. To čtení jsem trošku teďka znovu obnovila, protože opravdu odložím mobil úplně do jiné místnosti a jdu si číst. Myslím si, že je to fajn se takhle vrátit zpátky k těm dětským jako kořenům. A sport mám moc ráda, takže všechno takhle je moje odreagování od muziky. Mm-hmm. My máme zase rádi, když nám tady host zahraje nějakou převzatou písničku. Měla bys tam něco, nějaký eso v rukávu? Určitě, já mám strašně ráda Harryho Stylese, to je takový můj oblíbenec, takže já od něj zahraju věc Watermelon Sugar. Zpěvačka Leny s námi dnes na Frekvenci 1 v rámci středečního Music Studio Live. Teď si Lubce udělala velikou radost tou písničkou, protože já ona jí miluje. Ale musím teda přiznat, že mě k tomu přivedly děti. Takže mám takový pocit, že jsem ovládla, protože to vnímám jako mladou muziku.
Já to si myslím, že je hrozně hezký, když se takhle propojí právě ty generace přes tu, muziku. Ty máš třeba nějakého zpěváka, ke kterému tě přivedla maminka? No nejenom mamka, ale i táta. Spoustu věcí. Mamka měla takový ty oblíbenkyně jako Carole King, Aretha Franklin, opravdu paní zpěvačky, paní skladatelky i pianistky samozřejmě, protože ona vždycky trpěla na to, abych opravdu znala i ten svůj nástroj. Ale táta byl rocker, což mám po něm duší, a ten mě vedl, prostě doma jsme měli vinily, klasika, AC/DC, Led Zeppelin. Už úplně tím covidem posunutá. Jasný. Ale vlastně v roce 2018 tady byli Stouni, takže to jsem byla s tátou právě a bylo to strašně fajn, takže duší jsem rockerka právě po tátovi. A vidíme, tetování máš, víte. Tak Leny, než se rozloučíme, co je teď před tebou? Jaká bude sezóna, na co se těšíš? No, strašně se těším na nové věci, festiáky, budeme hrát jak tady v Praze, tak třeba i na festivalu Sziget v Maďarsku, takže se strašně těším. Potom vydávám novou desku letos po létě, takže prostě spousta hezkých věcí přede mnou. My jsme zrovna včera tady řešili maďarštinu, jak k nám míří maďarská prezidentka, nebo respektive zamířila. Umíš nějaký slovo maďarsky? My jsme zjistili, že umíme jenom langoš. Vůbec. No, tak langoš tam můžu vykřiknout do davu, nevím, jak se to ujme. Zkus to. Ale je pravda, že teďka úplně jste mi připomněli, že se musím jako něco naučit. No. Aspoň nějakou větu, jo. Přesně tak, aspoň pozdrav. Tak Leny s náma dnes na Frekvenci 1. Leny, moc díky za tvůj čas, ať se daří. Já moc děkuji za pozvání. Frekvence 1.